Mají info. No. Moc info. Nebudu mít, 14. Tak je na to, vole. nebudu mít prostě víc jak 100, nebudu prostě, mám prostě 122 plus. Kolik dostáváš plus? 122 minus 500, někdy 300, někdy 400. To je slušný. Jak mám prostě se dostat víc, vole, jako v tom elu, já jsem reálně vyhrál 5 her za sebou, ale mám za všechny plus 100 prostě. Co jdem? Nevím, vyšel, počkejte, taktika jedna. Pojďte second mid a já smoknu long a puštím short. Tak jo. Ještě ty taktiky moc nevychází, jo. No právě, že tohle jo. Ale počkejte na mě, jo. Máme AFK Reného. Sorry, jsem tu. Hej, to si děláš kozy ze mě. Dobrý, jdem. Pičo, hej. To je jeden. Long one. Počkejte, máme čas, Pojď máme B, čas, pojď B, nemusíme pojď B. jít. Jeden na B. Bčko. Jsou bomby. Jeden B, jeden long. Já pušnu API a běžte Bčko a tady zkusím. Where? Side probably. Neprobíhat, jo. Okay. One city coming. OK. Side. Nic Hej. Jo. Jdi. Ne, myslím, Oba dva, jo? sekunda Okay. do plantu. Je. Pičo. Oba v kostele. Tybo, tak to je škoda. Sekunda do nepřežili. plantu, no. Tak počkej. Zmr... Budu ti najebal. Kámo, nechci nic říkat, ale měl jsem totálně dvakrát na píču timing, vole, já mám chuť se vymrdat. Kurva, co to jako bylo, pičo, já držím smoke, on píkne, vole. Failnu smoke, vytáhnu Glocka, nic, vytáhnu flash, on Forsem píkne na znovu. Meky, jo? Už ten Bčko, nebo co? Jako můžem, no. A nebo na granáty, jo. Takže. No já mám flashe, no, tak nevím, asi nebude stačit. Spíš, aby nás tam nevynejdovali. Můžem Já to dopadit, zkusím no. zaflashovat. Dobrý, nechápou, jdem. One Dead more. jeden, jdeme dál, nabijím. Two more, kámo, oni tam jsou dvě tři na Bčku. Sorry. Nice. Já do kofiny. Mají hrát Ruiny. Ruin. Dva, CT and dva. Ruins. Oba tam jsou. Pojď ho pušnout, pojď ho vypušovat smrda, pojď. No, nice. Paráda. Hej, oni hrajou 3Bčko, by the way. A to hrál jenom teďka podle mě. Hrají minulý kolo, podle mě hráli 3Bčko. Fakt? Já si myslím, že jo. Zkusíme Ačko. Tak jsou retardovaný. Frajpis, hodíš mi toho meka? Jo, ať. Dík. Jsem u kalacha už, seru. Braduzin banán kontrol, mám dobrý spawn. Vem. Aj. To padne. Ale prosím tě. Bacha na midku, že ty tam už tak nejde. Tam puštěl nejdy na mi, tak bacha. Kde máme banán? They stacked A probably. Let's go B. Ano. Wine Ruins. Hej. Kámo. Why did you kill me? Jardo, běž, Ačko Jardo. Na longu takhle. byl jeden. Onko. Kámo. Setka tady bude. Barez řekl, že jsi takhle Ačko. Banán ti jde. Schovej se někam co nejdál, nemůžeš ho píkovat. Já ho překvapím tady. Zkus nepíkovat. Já nepiku. Na co to je plantlí? No, vzadu. Dobrý. Hej kámo, já nevím, pičo, jako. Good job. Jako vám vypušuje smoke, vole, přímo mě do hlavy, kurva, má zas, si mi v ruce zas nejde nebo něco. Já ti hodím nás. Děkuji. Tady to je nejlepší AKčko, to už mám dlouho. To už mám třeba 10 let. Safari Mesh, to je třeba nejodpornější jakačka, ale nevadí. Ještě Ale Phoenix. dával s ním hlavy. No, to je hlavně. CS dvojce vypadá ještě hůř. Střílí, vole. To je důležitý. CS dvojce vypadá hrozně. No já ho
ho mám právě na schvál takhle jako víš bez barvy, na schvál. Bacha na second mid, no. Smokli takhle divně banán, takže hádám, že už tam nikdo nebude. Jako můžu to flashnout. Flash. Mám to nahnat na Ačko? Jeden je side. On side. Jo, on je To mrtvej smokem ten, nebyl. on je mrtvej ten randomák, takže. Sandbag je zčekoval, jo? Jo. Koukej To je CT. jako- Ačko Tam clear. Jo? Takže oni budou na Bčku. Tak tady zůstaň, já ho Jo, tupu jo, jo. a hodí si to tam. Jo, bacha, už je na shortu, už šel na mid přes mid asi, nebo přes něco, nevím. Počkej, pojď teďka navolkovat pomalu. Já jsem ho dupal. Tak jsem zabil tebe, no. Tak sorry, tak dobrý, no. Dobrý, no, nevadí. Tak prostě. Jak oni hrajou tak kurva weird, to není možný. Moc jsem asi dostal přes CTčko, vole. Přes long, no. A Tak asi Forza rychlý Bčko, ne? Teď oni to jsou v Prosím. opice, jdem Jo. tam rychle, teď oni tam strašně čekají, vole. Úplně, čekaj, no, to je, to stačí je pušnout, no. jdeme pučnout. Já tam nebudu házet actually ani moly. Já to jenom flashnu tady přes to, já to klidně zaflashuju, běhu přes to, přes zdi, ať je zaflashovaný ten co hraje to. Ruiny. Nevidím, nevidím. Kofiny, Jdem. Nejdem. kofins. Kofiny? Nice. Oni fakt hrajou 3B. Ještě jeden tam je, Ruiny dead. Ty Nice. vole, ještě jeden! Oni hrajou 4B, to není možný. Ruins. Je CT asi to je. Nice. A ruiny. Last ball ruiny. Máte smoke nebo něco? Nemáte? Ne. Jdeme na side. Kam oni hrajou ve 4Bčko, to je insane. No, hraju tak retardi. Já bych šel to Ačko teďka. Můžem. Já Musíš rozdíl. chceš- Teka? No, Tak chcete? teka no, Kolik? stačí. Je Deagle plus. A A ještě koupím molotov smoke, ale jdem rychlý, vole, to Ačko. Jdem upy. Můžem. Není možný, vole, tohle už. Kamak, ale to je kurva weird, čo hrát 4. Nevím, ale insane jako. Nebo jestli tam zarotoval, nevím, pochybuju, že tak rychle zarotoval. ne, dohraju 4, podle mě tam byl nevím. Minulý kol tam taky byl na Ačko jeden. Nice. A ty tam jsou dva na tým midu. Short. A už jdu. Stejně molí. Ty vole. Nice. Okay, long. Long. Dead je Nice, long. dead. Mrtvej, Mid, jeden. One mid. mrtvej. Last tam je taky. Slyšel jsem Já to ho kolem tu... Nice, nice. Ty vole, tak tenhle push teďka, já jsem dal 3 hlavy tekem, by the way. Já jsem to viděl, no. Paráda. No. Jsem dal 3 hlavy, no. By the way, no, tekem. Tam toho jsem teda nedoťukal. Toho zabil na tom longu, ale... No, to bylo hodně rychlý. Musíme hrát prostě rychle, prostě nabíjech, vole. Bych šel znova to Ačko ještě. Asi můžem, no. Já piknu mid. To A Ačko chtěl bych docela chtěl bych vychází. nějaký open, nějaký jejich peak vzít, prostě open, prostě zkusit to. Bude se snažit, no, pokud pikne. Two banana. A je tam, je málo na shortu, hodně málo. Long. Long one. Side, ještě někde tam u sideu? Dobře. A je dead. Tak on kouká na mě prostě, když jsi na sideu už. Long No. ještě, long. Dead. Dobře. A bacha na mid. Do pitu. Máme Ta short, bacha na short. A AP. Koukám short. Long. A druhý jde na short.
Ten náš vole, jestli dostane sapu, tak je Magor. Nedostaneme se boje. Možná API, takže bacha. Můžou být, no. Jo, short, ty Short, kokot. short, short. To je jedno, že to nesaveneš. No mě ale není. To je nestěžkový. Jsi mrtvej. Možná jo, možná jo. Jo, asi stíhám. Ne. Take AVP, yellow. Behind you, AVP. Tady by si ale v goučku Nice. přežil už možná. No to ano. Tak je. Nevadí. Ty vole, mě najebal dobrou, no, celkem. Každopádně. A oni už fixli ty hity do té hlavy celkem, viď? Už to docela fixovali, ty servery a všechno. Jo, Už to jde trošku poznat, no. to není zase tak trade, jak to bývalo. No byla to tragédie. Jako furt to je trošku jako hovno, ale je to menší a menší. My nějak nechcou píkovat. Nechtěj. Can you smoke long? One long. One side, eh? Short maybe. Ty vole, nevidím. Nepíkujou. They are pistols. Can you kill short? Dead B, jeden. One side. Bomb side pray. Nice. Kill side. Nice, pěkně. Dead. Nás asi B. Nebo z Bčka tak. Koukám mapy. A to nebude. Bude saveovat. Asi jo. Pojďte někdo se mnou, Fraj, bys pojď se mnou, ať se mnou to vypadíš tak, když tak refragneš. A mě to ubralo ještě tady na midu, vole, 8 HP. Však jo, to je insane ten damage, no, z té bomby. Can you get up? Asi Ačko znova ne, otevřem. Můžeme se zase počkat na to midu, jestli nepíknou mid. Ty budeš hodit Bčko s VIPem? Jo, můžu. Pičo. Short. Flash Flashing short. long. Banan, tak, I mean. To je banan. Oni podle mě ani... Na střeše, na shortu. OK. No, nemůžu ty Můžete si long a půjdete mid. No, jo, smoknem long, ale ještě až zmizí smok na midu. Na střeše byl. Boosted, probably. No, tak nic, no. Čufu na té střeše. Pit. Na jeden pit a jeden navíc. Možná už se skočil, si myslím. Still short. Good pal. To projít přes smok na long. Pit, jo. Pálím pit. Ne, kurva, jak Sorry. mě blokuju! Nice. A pitu bude. Koukám, Já mám smoku záda ze tady. shortu, jo? Long. Jdu pokládat. Nice. Můžeš pokládat, pokládat. Jo. Nice.
Library. Library. Vole, Ale oni 90, ty granáty, huku, to lítá úplně fakt jinak, to se blokneš hned, vole, to má úplně pixely, vole. No ano. má no. Ale jako 95 jsem dal tomu na té střeše. To v goučku by se takhle nestalo, že bych tě bloknul, vole, jsem byl od tebe dost daleko, vole. Nevadí. Měli nákup nebo neměli? Měli. Měli ne? Měli jo. Mky. Teoreticky teďka měli mít aspoň jenom nějaký MP9 nebo něco. Vypo banán. Já jsem ho hitnul. Máme bombu. Ne. Škoda, o sekundu. OK, B1. Běžím A, jo? Side jeden. Bombou. Běžím A za bombou. Dva side, Oba dva dva side. side, oba dva side. Ne, dva side, no, jeden pit už a... Pit. Pořád Under pit. balcony one. Only. Já pod balkónem, no. Běž na Kurva, co Bčka tam přes CT. Jo, však. Pivo, on to věděl. You have molly. A poslední bude. Podpad. Může i banana najít teoreticky, že? Dobrá. Jo, co to je s tím AKčkem, tyhle, teď jsem dal 74 AKčkem, ty vole, co to je, to mají umřít, vole. Není nějaký nerfy to AKčko, Já nevím, ale Ne, ta prostě hra je jenom rozmrdaná. to už je po druhé, jako druhý kolo po sobě. On je nějaký těžší spray, ne, teďka? Kope to víc, Je- no. Měnili ho, no. I MK, Jako myslím. jako jiný pattern mně přijde trošku. Je takový těžší, no. I MK, myslím, ne? Jo, SK, ty vole, docela se mi zdá, že víc On je na kope. midu. Pučuje mid? Nice. Ještě jeden možná. Na longu. Flashu ti long, jo, Frybis? Dead? Ačko jdem? Můžu, já jsem celkem mládu první, tak mě refragněte když tak. Malej pit, malej pit. Nice. Tak nic, tak Piču mi Ale to máte tady bombu, ale... Refragli mě. Na Bčku, Last no. B hiding. To máte bombu? Aha. Tak to jo. Čekej, Frybis na mě, jo? já to čekám, vůbec nevím kde byl. Si Na side side. to bude naposled. Bude čekat na Dobré. TCT, podle mě. Pikni CTčko. Ještě, Nevím kde byl. Mám molly Čekám. do triplu, jo, když tak. Molly triple? aha, po tebou. A jo. Pozice jak pro On bota, byl na vole. jedničce? On tam prostě čupil v rohu. Máte všichni na drop? Ale na nakup. Ty Vidím ho. kokot fakt, taky. Pak na nejdy. Jako hrajou jak boti trošku. To Bčko ani nepůjčujou, ne? Ne, vůbec. Vůbec. One long. One med.
Jeden na triplo. Na boostu nahoře. Jeden API, puštěn z Na midu. boostu furt, na boostu. Běžte možná to Bčko, no. 10 Flashu. HP. Dvojka. Tak. Skočil jsem, čekal, aby nahoře. Má hity? Jo. To je stejně jedno. Asi ze 4. Týpek to klačnul, no. Nevadí. 4 To kills. vyhrajeme, no. zase teďka je doštípíme, to je lepší strana. Tam využiju dobře aim aspoň. To B. Tak B. I will play B2. Vlastně teoreticky Bčko můžeš dát i v jednom, když máš granáty. Mám devky Ale a tři ve dvou, když ale se ve dvou, vyběhnou. no, když to vyběhnou, jsem v píči. No to jo. Já zkusím rychle peek mid. Bčko půjdou. Bčko. Banán. A dotuju. Jo, teď hrám ještě mid chvilku. Tumor. Běž klidně na side. No, dva mid. One mid. C. Ještě to jeden asi stáhněte. Co ti jebe? Dobře What ti the nám dal fuck? jako. Viděl jsi ten flick, co mě dal? Jo. On prostě nepřestal ani střílet, ale Nice. prostě dal ti. Nepřestal, no. Nice. Nada. Nice. Last was mid. Výborně. Pěkně zahrál. Výhoda paráda. Kokot, ale co mě ujebal ta buzna? On střelil potom, vole, po Renemu asi, nebo kdo tam byl na sajtu, nebo Jo. tady. A najednou začal střílet ještě po mně, vole, úplně fliknul Prostě a střílel držel, a zabil mě. furt střílel a otočil se jenom. Jo, insane. Tohle dostanu jenom já prostě. Jsem prokletej, no. Já budu klidně long a budu rotovat pak na to, Jo, na dobře. Bčko. Já mám MQ, tak. Dobře, já půjdu. Já půjdu opět. 2 mid. What the fuck? One more, ještě jeden. Vypadá, že to je asi to Bčko, ne? Second mid. Spíš asi ne. Mid, second mid. A mid. Dva mid. Ještě close? A, dva. Jeden malou. Aha. Oba jsou low asi, si myslím. Bombou malou. Can be long. Může být na longu, jo? Může být. Oni šli přes long na Ačko, 100%. Short bacha. Jeden je na boxe, na sajtu. Tam napravo. Flashuju ti úplně. side, jo? Flash? A na sajtu někde, na boxe tam, nalevo, možná. No, aha, tady, nice, yes. Good. Tak, pěkně. Tak já jsme nahitovali oba, no. Máš to M-ku? Počkej, ty jsi přešel přes long? Cože? Ty jsi přešel přes long? Ne. Jsem si říkal, co pak tady gameplay brohu. Já jsem šel za 2 na šara, jsem to měl smoke. Tak já si vezmu. To já zkusím Auga asi, Auga. Tak ne. Jo, dobrý spawn. Nejsou nadou full premade? Je tam brečí v chatu. To nevím, myslím, že 3 nebo 4 možná. 4 byly, myslím. Jste zrovna ten random. Já jdu na short teda. Jo, On ramp. a jeden bude pushovat API 2. Nebo jeden bude možná na mid. I'm low, I'm going back. Já zůstanu na balkoně. Jo. Podle mě ten jeden bude tak up. Bacha na AP, jo? Asi to možná stáhne, ne? Jsi v kapech. Boiler. Jo, dobře. Kurva.
Jeden byl papek. One apps. Měl být nightovaný. Jo. Mid. Smokli mě, nevidím. Co to je za smoke? Bacha na short. Long short. Long smoke, to je. Možná short. Takže mě můžou jít na short, jo? Mhm. Jo. A už to hlídá. Ale takový. Bomby. No tak, ty Nehlídá. vole, ale bych to potřeba, já nevím, vole. Kámo, on campí na rampě celou dobu, ty kokot. Prostě on celou dobu je na rampě, kámo. Ty pičo. Já jsem vůbec nevěděl, že si můžu projít short. Jak on tam koukal, pak se stál. No. Co říkáš, že mám smoke? Dobré, co jako? Jdeš mid? Já jdu. Můžem, no. Granátem. Tak jo, tak to 50. Se dal střílet tam. Jsem toho randoma měl před rozérem. Jak čekala, věděl. Jako Tak teďka čekal. koupit asi. Píše mi Martin, jestli pak půjdeme ještě. Tak je. 23:30. Jo, tak nemáme, tak ještě jedno jako. Asi ano. Tak nemám. Tak já si koupím no. Tak to kempem někde? Můžem Bčko pyramidu udělat. Pyramidku B, ok. Tam hodím nej na banán. A vrátím se, ještě si stoupnu tam. Dva tam jsou. Ještě jeden. Tři. Jdem. Ty pičo, všichni tam jsou. Ještě jeden. Ty vole. Skoro. Tak to jsem zrovna nehýtal, jedno Kámo, jsem oni zabral. jsou ale úplně blbí, když viděli, že tam se všichni, proč jste to nestáli na Ačko. Ale i to vyšlo. Vyšlo no, protože tam hodili jeden debilní molotov, no. No nic, takže MK. Ale podle mě jsme jim hodně. Jo, jako, nebylo to špatný kolo rozhodně. Srovnali jsme ekonomiku takzvaně. Je tak. No way, kámo, já jsem dostal vynejdováno prostě. Can be. Bčko, jo? Nevím, já jsem byl furt slepý, že jsem ani nic neslyšel, že tam něco lítá, takže. Ano, asi rotnu, tam jsou. B. Je tam i bomba. One is low. Už tam jdu. OK, je zmizí smoke, One more. počkej. Maybe. Nemám furt smoke, vole. Je furt? Teď už bude mizet snad. Já teďka komu jak dlouho to ten smoke tady je, vole. Nice, pěkně. Nice. No, OK. Prej musíme dát, prej má postupový zápas Martin. Jo.
Hoď mi Jardo plus. Jo, Jo. Dík. tak šetřím celou hru tady na to, ale to mám Právě doufám. bys dropneš mi? Jo, No, já to šetřil jsi. prodám. Šetřil, abys mi to pak mohl dát. Jo, takhle. No, Nechceš to AKčko? prostě nech. No co? Já budu hrát takhle tady u shortu u tebe, ale... Flash banán. Jeden na close mid. I will tell you when you can smoke, okay? Yeah. Save your smoke. Já mám banana. You can smoke now. Jiného jsem viděl na Two midu. banana. Už není close. Na banánu něco. Jeden Tahal banán. to. Možná jdou další banán. Three. Je tam hodně, slyším hity. Jo. Hoď mi boost. In wrist? Máš smoke, ještě na smoke? Mám. Oni asi Vraťte se rotou na zpátky. Ačko. Nice, Jo, pěkně. vraťte se na mid, vraťte se na mid. Já už jdu. Furt tam je ale, Ačko. před Bčkem jeden. Can you flash me? Jo. Jdu Ačko. Já už jdou. Jsem ho zaplešnou teda. It's A. Oh my fucking god, one hiding B. He's going to you, green. Mohli krasnout už mid, nebo ne? It's B. Ne. Bčko. Aha. Pičo. Vy. Proč říkám do voiceu, kurva. Tak zkusit Bčko přes bylo. banán. Kurva, jsem měl slíz z toho boostu, no vole. Jsem se, že byl Kam pušovat čekali, rychlej. no. Jako to já si myslím, že jak jsem slyšel to dupání, že bude blíž. Jo. Jsem nechtěl právě ve skoku. Jeden church. Aj. Aha. 50 měl minus jeden. No. No, Máme za zlové, kurva. Ty nám furt nepřijde. asi ani skupovat nebudu, další kolo koupím, asi jen full eco, ne? Puštem Bčko rychlý, ne? Můžem. Jako mi jde nejít. Když ne, oni tam házejí Jo. voly furt. Tam ani... Nebo tak Kupíme jako, nej, tak to pušnem. jo. Je jedno. Let's take B again, maybe. Let's Push me, just push now. Nej, ten push. Musíme vynejdit, třeba to dopadne, ale vyběhneme tu SPčkama prostě. A jdem. To jako nikdo nejde, jo? Jo. Proč jako tam nikdo nešel? Ani jeden. Čo? Náhodí. Ty vole, ty děláš píču, že tam nešel ani jeden, vole, na ten banán. To si děláš fakt píču. Já jsem si taky myslel, že to půjdu a nic jako. My pak čekali, vole. Ty pičo. Dobrý spawn na mid, já zkusím vypa. Víš, že to blbý nápad. Půjdem 2-2,5. Takeout tapy, dát nějaký frak. OK. Já půjdu přes boiler. Ty můžeš jít přes balkon. Bčko, no asi na B. Dva tam byli. No jasně, že to teď pušuje, kámo, ten banán. Počkej, něco na midu. Já mám smoke tady, nemůžu. Nice. Ještě mid asi. Jeden mid, no. I don't hear banana. Dead mid. Dobře. Flash B jeden. Ještě mid. I will push. Ještě jeden mid. Maybe more mid. Na mid. Yeah, last mid. Holding you. Pikne někdo mid? No, kdyby Nice. ten neměl smoke, tak to piknu, že? Ale Tak jsem ho nahitoval zase, vole. to jsem dal. 69 ve dvou. Gogu, vole. Můžu hodit, A tak ty apy vyšly celkem, ty vole. Budu No, v to už bych to doufat, netah- nebudu dokupat bez. Kup to Už bych můžu to tím. netahal, teď bych to zahrál safe, prostě co nejvíc jenom počkal, vole. Jedno No. kolo. Nepiknu mid, no. A dal to safe, jenom na angle. Prostě. Tak klidně půjdu do pitu. Tady do mini pitu a... A jenom půjdu poslouchat, že ne. Chceš pushnout? Ne. Poslouchám. F. Pushing B, 3.
Hele, jako nejde mít. Čau, čau. Koupni si ten mid. Koupni si ten mid. Mají banán, jo? Jsem z longu skouplej. OK. Dupli mid. Bacha na světlo na API. Smoke CT mám. To byl tvůj molotov? Jo. You don't need to pick. Pick on my contact. Just let them go. Jo. Mid clear. Ne, Mid, ty mid, tam- mid, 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 ty mid, tam mid. hodili na... Na Ale kole nevidím One banana nikoho. trap. Má banánu jeden. Rotni to, fialovej. Jo, BB now. Asi B, no. Já Asi, jsem to ale neviděl. asi. Zůstaň tam. I have furt. molly on coffin. Okay. I'm flashing banana. Hodně lidí tam je. Jeden long bacha. Já to stáhnu. Proběhl mi long bacha. Yeah, Jo. running back to A. Jardo, hoď tam. mi to vypo. Já mám low. Já s tím s tou Ačko. M-kou nic Běží nezabil. mid. Ačko no. Akorát všichni Ty jde vole. na jednom spot. Maybe we should save. Už je side, vole, už jsou, vole. Jo. Kámo, asi to Let's savenem, save, no. fuck this shit. Asi to savenem, We no. can't do anything. Jo. Zahrádka. Dobrý, jdem to savenout. Bych na tom longu byl dřív, tak by bylo to ono, ale... Ah, OK, easy. všichni dechli, dobrý, nice. No tak protože já jsem šel na mid, že abych je kryl, abych si to tady taky vzal ty killy. Chceš to vypo, Jardo? Jo. Počkej, až... tak. Ne, tak- No ne. dobrý, já mám nájemku. Take it orange, it's for you. Hodíme na granáty na mid. Nebo já hodím. Já to vypo nechci. Dobrý. Mám. No to je v píči, jestli tohle gole nevyhrajem, tak nemáme na buy. To je pravda. No, tak to. Tady. Dva rampa, dobrý. dva rampa. Jo. Flash mid, Ah, I'm blind, sorry. It's okay. granát mid. Jenom jeden tam byl, tak ho Jo. stáhneš. Hele, já ti dám tady máš granáty, pojď se na CTčko. Kurva. Jeden je to. Na banánu jeden. Slyším. Už půjdou in asi. Jo, jdu, stavu. Mám smoke na kofinách. Chceš boostnout? Můžem jak. Pojď, já tě busnu. Nebo no. Nic nevidím. Možná jdu zpátky reálně. Zatím nic neslyším. Mám se posunout ještě? Ne, dobrý. Bacha na CT, jo? Můžu, počkej, Já tam... Na CT nemůžou. no můžou. Když já jsem v tým na library. Už nemůžou. Myslím z Bčka, že by prošli, víš? Smoke Bčko, B. no. Máš flash? Flashu? Playtime. Nemají čas, no? Jdem čas. 2 side. Ještě jeden tam byl, přesně na tom spotu někde. Trojka. Máte molotov na trojku? Church. Hrajte čas, neplantujou asi. Plantuje. Kurva. Nice. Poslední U čas. kofinu byl. Side, I think. No, no, Kofiny. No, můžete spolu. Mám si pistolku. Going to you. No já jsem ho hital, jsem... Není napravo? Kámo, to nebylo moc spolu, hoši. Jsem čekal, že to ročně z pistolkou. To nebylo, no. Ty vole. Když jsi mu dal? Tomu zelenému. 27. Tak to mě dal 39.
To nebylo moc spolu, no. Hm. Maybe we should play 3B every round. They're not playing A at all. To nevím, jestli je dobrý nápad úplně. One Chceš banana smoke? out. Já ti tady hodím smoke ještě. One more. Nice. Just Ještě tam je další. I'm blind. Já tě boostnu klidně, jestli chceš. Já Tam to nejseš ty. nejsem já. Yeah, one Tu banana. person smoke. Can you boost me? Yeah, two banana. Sounds like they are coming back, not sure. Asi by They're zpátky na faking all Ačku. the time. Just stay like this. Nice. One more. One more B. Yeah. Stay high. Flash in. Check, I'm flashing. Yeah, yeah. Also flashing? Oni jsou Bčko, ne zase. Asi jo, no. One Minimálně close jeden to the tady je. sandbox. Já jdu přes mid. To jsi neměl Dobra, pušovat. jeden. Same good- Kurva, have headshot. Have dinked. One is low, very low one. It's B. Plantuju B. Not On to nepokládá, vole. Prostě nepokládá. Jeden je možná trojka, bacha. Bude banán Side. Darky. a bacha, bacha na... Triple. Jo, trojka. Nice. Nice boys. Nice, to. Nice, finally, kurva. Týpek teďka dal 2 killy aspoň na konci hry, tak je to dobrý. Taky typek. No jo, je to tam. Nice. A byly to nervy, vole. Byli no, kurva. Poslední chvíle, vole. Na plítrenky byli. Dáme ještě jednu? Martě chce dát ještě jednu. Můžeme, teď máme 5, že? Právě budeme full. Samozřejmě. Okay. Zaskový, Co jsem dostal jsem nějaký ten, tak doufám, že mi to dá drop aspoň za 100 euro. No, já taky doufám, tam taky dropík. Tak to mi to nabídne, vole, zase nějaký hovna. Ale nabídlo mi to caseku, vole. Ale dobrý, Kolik tak to